Musím říct, že nejdřív jsem se proměny dost bála. Mám už svůj vlastní styl a navíc nerada utrácím peníze. Obvykle nakupuju oblečení v second handu nebo ve slevě. Nakonec jsem ale byla příjemně překvapená. Jsem ráda, že jsem si nechala ostříhat vlasy. Ty kratší vlasy mě určitě dělají mladší. Ještě ale nevím, jestli budu mít čas chodit k holičce a nechat si vlasy barvit. Ale to nové oblečení a make-up se mi moc nelíbí. A nevím, jestli si na tyhle barvy zvyknu. Hlavně ta červená je pro mě, myslím, moc výrazná.